se fakt omlouvám a doufám, že vám to nebude vadit. Jo. A přiznám se, nehraju to na počítači, hraju to na tabletu. Jo? Abyste věřili. Co? To je nějaký Halloween? Scary cirkus. OK. Co? Čembagy. Máte rádi hamburger? Já jo. Smekáče ten cheese bdopí. Jako by taky chutná trošku. Do prdele. Já to nedám. Ne, lidi, já to nedám. Ne, já to ne. Běž ty kokové. Dělej, běž. Tyjo, já to ských, nevěřím. Týpeček bude srát na záchodě asi. Nechtěl bych. Haha, ty blbečku. To je pako, to je dement, to prostě, to jsou úplně dementní lidi. Ok, já jsem tady mezi nich skovaný. Tak úplně. Ok. Pojďme porozpít celovený vlasy, týpek. Ale i tady ta debilka. Kdo pozval toho debíla? Jo. Diamant! Hop, jdu pro diamant. To nestihnu. Co to je? Fakt super. Ale lidi, pak budu mít další kanál, 5. a budu to hrát fakt na kompu. Já taky. Jo. A lidi, fakt, nevěřte si, nechcete, ale doopravdy. Jo. Stihl jsem to zase jak pán, bro. No tak. Já jsem na to skočil, co mám nechal nachytat. Yes. Kolik mám peněz? 133 peněz. To není špatný. Ale bylo by lepší, kdybych měl 500. Alebo 1000. Co? To píče. Halloween Tower. Počkej, mám první osobu. Věd? Jako teď jsem tu nepochopil, proč jsem měl první osobu. To mají takhle všichni, že mají první osobu. Ale nestrkejte mě, já pak přesto nevidím. Ty vole, dementi, poskyžený. Tady tolik lidí. Ne, ale oni do mě strkají, abych je nejradši schodil. Ty Bacon Boy trapnej, vole, nikdo tě nemá rád. Já nesnáším Bacon Boy, jsou největší sračky na Robloxu. Jako nejsou to sračky, ale dávají někdy do mě nervy. A to tomu fakt, mi věřte. Fakt do mě jdou nervy. Už do mě půjde 200, ty vole. Okay. Ty vole, jsem myslel, že spát, ty vole. Úplně jsem si myslel, že spát. Úplně jsem si myslel, že fakt spadnu. Já jsem to teď nepochopil, ale prostě tady slab glove. Hele lidi, takže tady můžu i strkat regi, ale kolik to stojí Robuxu? Kupon. Bez do piče. OK. Klikám. Ty vole, tak tohle jsem... Já jsem tam asi neměl skočit, nebo... What? Nebo jsem měl skočit na ty debilnosti. Já budu tady. To nedám. Super. Pokud chcete další díl, no tak mi napište do komentáře a
Možná bude další díl, takže těšte se.